Jsme Slované, jsme Čechoslováci. Naše tato zem, kterou nám ukradli. Klasický kontrarián, to znamená člověk, který je prostě proti. To znamená, pokud by tady dáne třeba Petr Fiala zítra vystoupil a řekl, že veverky jsou zrzavé a hnědé, tak on bude oponovat a bude říkat, že jsou i fialové. Takhle se lidi bojuje! Nesedí se doma na prdeli! Ale bojuje se!